Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání tady na facebookové stránce Detoxikuj život, které je na téma, co dělat, když partner neumí projevovat svoje emoce. Já chvíli počkám, až se připojíte, protože vysílám dřív, než jsem avizovala. Každopádně záznam tohoto vysílání najdete tady na stránce Detoxikuj život a zároveň i na YouTube, takže o nic nepřijdete. Takže ještě jednou, téma dnešního vysílání bude, co dělat, když partner neumí projevovat svoje emoce. Je to téma, o které jste si hojně psali, je to téma, které poměrně často řešíte. Ptáte se, co zkrátka dělat, když máte pocit, že váš partner je chladný, když emotivně jako nějak nereaguje, když vám nedává najevo city. A ptali jste se, kde je chyba, a nebo také, jak poznat, jestli vás má vůbec rád. Takže na všechny tyto otázky si odpovíme v tom dnešním povídání, které jsem si pro vás připravila, a pevně věřím, že to pro vás bude hodnotné vysílání a najdete zde právě odpovědi na to, co vás trápí. Takže ještě jednou, já vás srdečně zdravím, poprosím vás ještě, abyste mi napsali zpětnou vazbu. Jestli mě dobře slyšíte, a jestli mě dobře vidíte, protože občas to zlobí, je to jenom technika, takže budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli naše spojení funguje v pořádku, anebo jestli třeba s něčím máte problém, abych příště mohla udělat maximum pro to, aby to bylo eventuálně lepší. Takže ještě bych vám na úvod řekla dvě informace a potom bychom se hned pustili do toho tématu. První informace je, že 8. října od 7:30 večer budu jako host v divadle Kampa u Jaroslava Duška. Možná už jste to zaregistrovali tady na stránce Detoxikuj život. Každopádně to představení v tom divadle je, nebo ta přednáška, nebo to povídání je vyprodané. Ale já vám sem k záznamu tohoto vysílání dám živý link, které divadlo Kampa připravilo a na kterém vy přímo v tom reálném čase najdete živý přenos. Pokud víte, že nebudete moct se v ten daný čas, v ten daný den na to povídání podívat, tak se neděste, že vám ten link později nebude fungovat, protože pak trvá zhruba 2 až 3 dny, než v divadle ten záznam nahraju na YouTube a pak už ho normálně najdete pod divadlem Kampa na YouTube zhruba 3 dny po ukončení toho přenosu. Takže to je první informace. A druhá informace, kterou pro vás mám, je, že zítra končí akce knížka, nebo vlastně knížky zdarma. To znamená, pokud ještě knížku Detoxikuj život nemáte a máte o ní zájem, máte možnost dneska a zítra naposledy ji dostat pouze za poštovné. Dám opět link záznamu tohoto vysílání. Poté už bude normálně v prodeji ve všech knihkupectví napříč Českou republikou. Už teď ji najdete v e-shopu nakladatelství nebo nakladatelství Kosmas. Najdete ji v Dobrovském a najdete ji v dalších knihkupectví. Mají tam uvedenou vlastně jako novinku a ten prodej se spouští teprve příští týden oficiálně. Takže pokud knihu chcete zdarma, jenom za to poštovné, máte ještě možnost dneska a zítra na linku, který vám dám sem k tomuto vysílání. A pokud už nestihnete si knížku objednat nebo se rozhodnete později, tak si ji můžete v klasické maloobchodní síti později kdykoliv koupit. Takže to jsou dvě informace na začátek a nyní bych už pomalu přišla k tomu tématu, které teda dneska je, co mám dělat, když se mi zdá partner chladný, nebo když zkrátka partner neumí projevovat svoje emoce, svoje pocity. Víte, vždycky, když se taková situace v našem vztahu děje, tak my velmi často spadáme do takového toho programu, že buď nás partner nemá rád, nebo se začneme obviňovat, že my něco děláme špatně, záleží, jak my máme tu naší mysl nastavenou a jak jsme daleko na té naší cestě k tomu napojení se na vlastní já.
A nebo zkrátka někdo, dokonce ten vztah, pokud se to děje hned od začátku toho stavu, což se samozřejmě většinou děje, ale my to přehlížíme nebo si toho nechceme všímat, tak ten vztah hodně lidí opouští. Ale může to být chyba a nemusí to být chyba. Víte, pokud partner s vámi nezdílí emoce, tak je vždycky dobré popřemýšlet o tom, kde je ta příčina, kde je ten důvod, jo? Kde se to stalo, kde je taková ta fiktivní startovní čára, kdy vlastně partner si myslel nebo pochopil, že je pro něj výhodnější pocity a emoce nezdílet. A tohle je velmi důležité si uvědomit, že to, co pro vás je naprosto normální, to, co pro vás je přirozené, pro toho druhého může být naprosto abnormální. Abych to vysvětlila. Pokud váš partner třeba vyrostl v rodině, kde se emoce běžně neprojevovaly, kde se to bralo jako za známku slabožství, nebo dokonce za to byl výsměch, a nebo dokonce v některých hraničních případech i trest, tak se nemůžeme potom později divit, pokud to partner neumí. Pokud člověk vyrůstal v podobném prostředí, pokud ho podobné prostředí formovalo, tak pro něj nebo pro toho člověka je naprosto normální, že se emoce neprojevují, že za to přichází výsměch, že za to přichází trest, že za to přichází opovržení a tak dále. A tak ten člověk jakoby je v tomto nastavení svojí mysli a roky plynou. A protože pro něj jako pro dítě nebo pro dospívajícího bylo zkrátka výhodné ty emoce neprojevovat, ty pocity neprojevovat, protože věděl, že když je neprojeví, tak se mu nebude třeba někdo smát, nebo nebude mu někdo nadávat, že zase brečí, nebo že ho nebude někdo ponižovat. Zkrátka přijal, že pokud je neprojeví, je to pro něj lepší. A tento vzorec on v sobě vlastně nese. A nese ho tam roky a roky poté. Je to vlastně úplně stejný, jako kdyby jsme si představili dvě žirafy. Jedna žirafa žije volně na africké pláni a druhá žirafa se narodí v zoologické zahradě. A teď si představte, že ta žirafa, co se narodila v zoologické zahradě, si bude myslet, že to je skvělý, že tam má výběh pár metrů na pár metrů, že tam má dostatečný přísun stravy a že tohle je normální. A teď si představte, že by potkala nebo by za ní přišla ta druhá žirafa, ta, která žije na té africké pláni, kterou sice ohrožují dravci, ale zároveň má naprostou volnost a svobodu a vyprávěla téhle žirafě, že to není normální, to, jak žije. Jak myslíte, že by to dopadlo? Každá ta žirafa by si hájila svoje stanovisko. Ta první by nechápala, že ta první nebo ta jedna bere jako normalitu, že je zavřená vlastně v tom výběhu. A ta z toho výběhu by nechápala, proč ta druhá lže, protože tam to nikdy nepoznala, takže ona by nevěřila, že to je vůbec možný. A víte, když už by uvěřila, že to je vůbec možný, když by to třeba ta druhá žirafa ukázala, že to možné opravdu je, tak by nemusela primárně věřit, že to je pro ní lepší. A přesně tak se cítí ten člověk, který vyrostl v tom nastavení mysli, že se emoce a pocity nemají projevovat. Že je neprojevují chlapy nebo praví chlapy, to znamená, že se nebrečí, že se nevyjadřuje láska, že se šetří obětími nebo polibky a tak dále. A to nemusí být jen u mužů, může to být i u žen, které vyrostly v prostředí, kde třeba tatínek očekával syna a ženu jako v rámci vyjádření lásky maximálně poplácal po zádech a řekl jí, že je úspěšná. Jo, mohli jí navést na to, že vlastně oceňuje výkon a úspěch a neumí třeba ten otec nebo i ta maminka projevovat ty pocity dostatečně. A hlavně neumí přijímat to, že projevuje ta dcera. Děje se to opravdu velmi často a já bych vám chtěla říct, že pokud jste s partnerem, který má problém s projevováním emocí a pocitů, tak pokud ten člověk jinak vám za to stojí, to znamená, že se vedle něj opravdu necítíte v nějakém stresu, nevnímáte strach, nevnímáte na něm žádné nějaké zásadní a jiné negativní aspekty, dejte mu šanci.
dejte mu šanci za prvý poznat, že to vaše normálno, to znamená projevování emocí a pocitů, může být pro něj fajn. To znamená, když už se trošku otevře nebo vám jde malinko naproti, tak prosím vás, i kdyby to tak bylo, i kdyby třeba jste měli chuť zavtipkovat nebo něco takového, nedělejte to a naopak projevte vstřícnost, pochopení, sounáležitost, aby ten člověk chápal, že pokud on se otevře, má tady něco, co znamená, že jeho bolest nebo trápení bude poloviční, že to může s někým sdílet, že se naopak dočká třeba podpory nebo inspirace nebo pomocné ruky. Pokud tohle dokážete, pokud dokážete toho člověka po malých krůčcích přesvědčit, že to otvírání se těm emocím je pro něj lepší, to znamená lidově řečeno, dokážete ho namotit, prostě to tak bylo, tak se vám to vrátí. Vrátí se vám to v podobě toho partnera, který nějakým způsobem se začne učit společně s vámi, že dávat emoce a pocity najevo je vlastně fajn, protože za to nemusí vždycky přijít nějaký kopanec nebo verbální kopanec nebo slovní hříčka nebo vtip nebo jízlivost, ale že může přijít něco, co tomu člověku v tom jeho trápení uleví a pomůže a posune ho dál. A pokud tohle dokážete po malých kouscích tomu druhému takto jít naproti a toto dělat a nevzdáte to při prvním neúspěchu a nebudete se urážet, když ten druhý nebude ve vašich očích dostatečně rychlej v té změně, tak docílíte toho, že to vaše partnerství díky této cestě prohloubíte. Prohloubíte ho na mnoha úrovních a ten člověk se zároveň díky vám posune proto, protože on uvnitř chce, protože on uvnitř zjišťuje, že to má pro něj pozitivní, prospěšný dopad, tak se posune mnohem dál zase na té své cestě, neboli bude mnohem úspěšnější v takovém tom souboji s těma vnitřníma drakama, které třímají v každém z nás. Akorát každý z nás je má v jiné oblasti a každý z nás s nimi začne v jinou etapu svého života pracovat. Takže já vám moc držím palce, aby se vám to povedlo, aby opravdu jste dokázali s trpělivostí a láskyplností druhému podávat pomocnou ruku. A budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jak vám to jde, jestli jste to vyzkoušeli a jestli pro vás bylo tady v tom povídání nějaké poznání, nebo že jste se třeba zastavili a řekli jste si, aha, takže opravdu nemá cenu na toho druhého tlačit a vyčítat mu, že je neemoční, že se mi nechce svěřit, že mi to neřek hned, ale možná, že je ta cesta, nebo možná, že ta cesta vlastně vede úplně jinudy. Opravdu skrze tu trpělivost, láskyplnost a zpětnou vazbu pro toho druhého, že každý ten jeho krok z té jeho pevné a nedobytné ulity směrem k vám ven bude vždycky hodnocen prospěšně. Takže pokud v takovém vztahu jste, a nemusí to být jenom s partnerem, může to být i v přátelství, nebo s rodiči, nebo s někým z rodiny, s někým vzdálenějším a tak dále, tak vám moc držím palce, aby se vám tato cesta povedla. Já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní živé vysílání. Budu ráda za vaše komentáře, slibuju vám, že vám na ně odpovím. A už během pár dnů tady na stránce Detoxikuj život najdete programové schéma živých vysílání na celý říjen. Děkuju vám, že mi posíláte tipy. Děkuju vám, že jak ve skupině, tak tady na stránce jste pod příspěvek navrhněte téma pro živé vysílání svoje tipy psali. A slibuju vám, že veškerá ta témata postupem času do vysílacího schématu zařadím. Takže ještě jednou děkuju, že jste. A děkuji, že sem chodíte. A mějte se krásně.